paní doktor Cernerové si můžu požádat, protože tam má téma, které souvisí hodně s tou 123, to znamená téma, řeknu ještě proč, jenom přece jenom jednou dvěma větami, proč to souvisí s tou 123, protože nám do těch výkladů té 123 opravdu pár rozsudků na ní je, hodně taky má na ně vliv tedy Aarhuská úmluva a následná tedy směrnice evropská, která řeší takové ty výklady pojmů emise a podobně, čemu jsem se chtěl dostat já, ale jsem smířen s tím, že tady dneska v roli moderátora má prezentace, bude na internetu, že chci, aby taky se dostala samozřejmě diskuze veřejnosti, čili předávám slovo paní doktorce Müllerové z Akademie věd, která mimochodem napsala krásné knihy také o ochraně zvířat a podobně. Rádi jsou mé studentky z Přírodovědecké fakulty z Budějovic a musím jim je půjčovat. A s čím jsem se oslým úzkem ještě dostal k sebepropagaci, protože pokud by někoho zaujala přece jen ta 123 nebo i ta 106, tak jsou tady k dispozici tady v té první řadě nějaké ty naše komentáře, které jsme napsali s kolegyní paní doktorkou Jelínkovou, s tím, že ta 106 už vlastně není úplně teda aktuální, přiznávám, protože právě tam je ta novela, ale my děláme právě aktualizaci, aspoň pro účely Walter Scover a zpět tady toho právního systému a knižně to vyjde, až projde případně i ta další nová. A nyní tady opravdu k tomu, co se týká životního prostředí, k té slavné Aarhuské úmluvě, která už se taky řeší déle než 20 let na různých fórech, včetně stuže, a předávám slovo paní doktorce Müllerové. Dobrý den, já děkuji za slovo, především také děkuji za pozvání na tuto akci. Já se pokusím ve svém příspěvku vlastně posunout jakoby pohled váš o level výš, protože budu mluvit, teda nebudu se věnovat vůbec české právní úpravy, ale tomu, jak na českou právní úpravu působí mezinárodní právo a potažmo také evropské unijní právo. Protože Aarhuská úmluva je vlastně původním zdrojem závazku, které zavazují státy, aby poskytovaly informace o životním prostředí vlastně na úrovni mezinárodního práva. Takže já se pokusím se samozřejmě nesoustředit na Aarhuskou úmluvu celou, protože ta teda definuje řadu procesních práv oblasti životního prostředí. Já si z toho vyberu skutečně pouze ten takzvaný první pilíř, který se právě věnuje právu na informace o životním prostředí. Takže úplně jenom stručně úvodem, úmluva je z roku 1998 a v podstatě za ní stojí myšlenka, že účast veřejnosti na různých procesech ochrany životního prostředí je ryze pozitivní záležitost, že přináší řadu benefitů. A vlastně od toho, že zvyšuje povědomí veřejnosti o otázkách životního prostředí, přes to, že zvyšuje vlastně šanci na přijetí rozhodnutí politických a jiných o využití území ze strany veřejnosti, obyvatel, až vlastně přes transparentnost, až po jakési zvyšování spoluodpovědnosti obyvatel za stav životního prostředí. O té Aarhuské úmluvě se často mluví v té souvislosti, že se nazývá nejprogresivnější mezinárodní úmluvou v oblasti ochrany životního prostředí. Ona je skutečně velmi inovativní a moderní. Já bych tady asi zmínila takové dva směry, v kterých se toto vlastně nejvíc zmiňuje. Na rozdíl totiž od většiny mezinárodních úmluv, které zavazují smluvní státy k nějakým povinnostem vůči jiným smluvním státům, ta Aarhuská úmluva vlastně stanoví povinnosti, které smluvní státy mají vůči veřejnosti. Takže to je ten jeden prvek. A druhý prvek je velmi specifický kontrolní mechanismus, který totiž umožňuje, aby se do něj zapojila veřejnost, a to i velmi aktivním způsobem. A Ruská úmluva předpokládá nejen to, že členové veřejnosti, a samozřejmě jsou to nejčastěji ekologické spolky, mohou iniciovat řízení o přezkumu nebo o tom, jestli určitý stát dodržuje v plnosti a Ruskou úmluvu, ale ten stěžovatel má vlastně v průběhu celého toho řízení před výborem pro Aarhuskou úmluvu vlastně velmi aktivní roli. A vlastně počítá se s tím, že přednáší další argumenty, přináší různé tedy další vlastně dokumenty k tomu řízení. A to je vlastně velký rozdíl oproti třeba známému infringementovému řízení, kde nic ekologickým spolkům nebrání, aby si stěžovali Evropské komisi. Ale pak už je vyloženě a pouze na uvážení Evropské komise, jestli skutečně zahájí infringementové řízení. A v něm pak ten stěžovatel už vlastně nemá žádnou roli. Takže podle Aarhuské úmluvy ten kontrolní mechanismus má velmi silnou tedy pozici, mě má veřejnost, a je to i vidět v praxi. Tady v té tabulce vlevo dole je vidět ten propastný rozdíl v počtech
tedy kolik bylo iniciováno tím těch stížností, ekologickými spolky a dalšími členy veřejnosti 166 a pouze v jednotkách jsou to tedy stížnosti smluvními státy. Česká republika je signatářským státem Aarhuské úmluvy, tedy od samého počátku, a Evropská unie jako celek přistoupila k Aarhuské úmluvě v roce 2005. Což tedy vlastně znamená, že Česká republika je vázána jak z titulu mezinárodního práva, tak s titulu členským Evropské unii, těch ustanovení. Právo na informace o životním prostředí je tedy součástí té Aarhuské úmluvy v tzv. Prvním pilíři. Evropská unie přijala několik sekundárních předpisů k transpozici a implementaci té Aarhuské úmluvy a prvního pilíře se týká směrnice z roku 2003 o přístupu veřejnosti k informacím o životním prostředí. Na tom je asi zajímavé to, že už předtím existovala nějaká směrnice o přístupu k informacím o životním prostředí, byla dokonce už z roku 1990 a vlastně až tato z roku 2003 jakoby přejímá ta ustanovení Aarhuské úmluvy, která jsou proto relevantní. V roce 2012 komise zpracovala zprávu o tom, jak vlastně hodnotí implementaci tohoto pilíře a v podstatě ji hodnotí pozitivně, domnívá se tedy, že ta směrnice zlepšila tuto oblast a v podstatě v obecné rovině je možné říci, že první pilíř je, ač se to tady možná z těch předchozích příspěvků nezdá, je nejméně problematický z celé té Aarhuské úmluvy a potom ty další věci, jako je účast v řízení a přístup k soudům, jsou daleko komplikovanější. Já jsem tam ještě vybrala jednu takovou zajímavou informaci, která mi přišla vlastně podnětná i k nějakému uvažování o budoucích trendech, kde vlastně komise říká, že se domnívá, že je potřeba obrátit pozornost postupně od toho zpřístupňování informací na žádost směrem tedy širšímu a lepšímu, přátelštějšímu zveřejňování informací, tomu aktivnímu. A vlastně dává tam příklady států, které zavedly různé databáze přístupné veřejnosti, kde si veřejnost sama může třeba v mapových nebo jiných databázích nalézt všechny informace, které potřebuje. Takže to má být jakýsi trend do budoucna. Co se týče České republiky, tak už vlastně jsem řekla, že Česká republika je vázána tím, co stojí v Aarhuské úmluvě, tedy vlastně ve dvojím smyslu, jak tedy přímo, tak i přes směrnici Evropské unie. Z toho ale také vyplývá vlastně dvojí kontrolní mechanismus, který už také je vidět na tom, co se odehrálo. Kontrolní mechanismus Aarhuské úmluvy bohužel je poněkud bezzubý, protože Aarhuská úmluva neumožňuje v případě, že výbor konstatuje porušení úmluvy, neumožňuje žádné tvrdé sankce, žádné pokuty. Zatímco Evropská komise, pokud dojde k infringementovému řízení, a zvláště pokud to dojde až před soudní dvůr Evropské unie, tak tam potom ty sankce vlastně mohou být velmi tvrdé. Takže to je jakoby rozdíl té účinnosti, bych řekla, toho kontrolního mechanismu. A tady vlastně chci upozornit na to, že český zákon 123, ten vlastně vidíme jako transpozici toho, co stojí v Aarhuské úmluvě a ve směrnici. Ale v podstatě nesmíme ho vidět jako nějaký izolovaný český legislativní kus, ale je potřeba ho právě vidět v úzké souvislosti tedy s Aarhuskou úmluvou, s jejím mechanismem a se směrnicí a jejím mechanismem. Takže vlastně je potřeba v případě nějakých nejasností nebo potřeby výkladu, a je tam toho celá řada, protože Aarhuská úmluva má mnoho, měla mnoho nejasných ustanovení, tak vlastně se obracet v nejasnostech i k té rozhodovací činnosti Výboru pro kontrolu dodržování Aarhuské úmluvy, který už toho mnoho vyjasnil, vlastně existuje dokument velmi rozsáhlý, který se nazývá implementační průvodce, kde vlastně vysvětleno, co všechno ten výbor tedy zatím už vysvětlil, ty výklady tam jsou obsaženy. A stejně tak je potřeba se obracet k judikatuře Soudního dvora Evropské unie v případě nejasnosti. A až vlastně na dalším místě je potom judikatura vnitrostátní. Co se týče České republiky, tam bych asi jenom poukázala na to, že bylo předneseno ekologickými spolky už 5 stížností k výboru pro Aarhuskou úmluvu, ale žádná se netýkala práva na informace, takže to zase dokumentuje to, že tento pilíř asi není na české straně až tak problematický. 3 řízení byla ukončena a vlastně jedno z nich, tady jenom poukážu na ten rozdíl mezi mechanismem aarhuským a infringementovým, vlastně výbor v jednom případě konstatoval porušení Aarhuské úmluvy ze strany České republiky a vlastně obsah toho nálezu převzala téměř doslova Evropská komise, která na něm založila infringementové řízení.
a vlastně až z důvodu toho infringementového řízení, protože tam hrozí ty sankce, tak Česká republika byla vlastně donucena změnit legislativu, šlo o velkou novelu zákona o posuzování vlivu na životní prostředí z roku 2015. A teď vlastně, než přejdu, já bych vlastně ráda poukázala na některé jakoby prvky nebo některé příklady, které plynou z té judikatury Soudního dvora Evropské unie i to, co bylo řešeno výborem, co vlastně všechno tam lze nalézt, tak jakoby před závorku bych ráda vytkla tento zásadní pravidlo. Tady to moje neumělé schéma v podstatě má vyjádřit tu výhodu pro veřejnost, která je tam od počátku jakoby vnesena do té právní úpravy. A která spočívá v tom, že zatímco pojem informace o životním prostředí je široký, má být vykládán co nejšířeji, stejně tak okruh povinných subjektů má být vykládán příznivě pro veřejnost, takže co nejšířeji, tak naopak důvody pro odepření informace jsou stanoveny Aarhuskou úmluvou taxativně, členské státy je nemohou rozšiřovat, nemohou doplňovat nové důvody a i výklad těch důvodů musí být restriktivní, nesmí být tedy rozšiřující. A vlastně tomu plně odpovídá, bych řekla, to, co vyplývá z těch rozhodnutí, z těch nálezů, z těch judikátů. Takže já jsem tady vybrala asi jenom několik pár z těch oblastí, které asi i u nás jsou jakoby notoricky problematické. Takže třeba informace o životním prostředí, jak už tady několikrát zaznělo, vlastně různé orgány se snaží vyvléknout z té povinnosti, buď tvrdí, že vůbec nejsou povinným subjektem, nebo že to, co je žádáno, není informací o životním prostředí. Tady tak jenom příklad od Soudního dvora, dva judikáty z roku 2010 a 2016, tuším, oba se týkaly přípravků na ochranu rostlin, takže něčeho, co může svým složením škodit životnímu prostředí. Tady asi je podstatné to, že ten Soudní dvůr vlastně vyložil zase tuto věc ve prospěch žadatele a řekl, ano, emisemi do životního prostředí je, vlastně nejsou to jenom emise, jak to chápeme tradičně, z průmyslových podniků, ale mohou to být i emise z přípravků na ochranu rostlin, takže je potřeba tu informaci poskytnout. A vlastně tady i zase zdůraznil ten obecný princip, že poskytnutí informace má být pravidlem a odepření výjimkou. Takže vlastně toto základní nastavení, které jsme tady slyšeli u nás, teď možná začíná trošku být problém. Co je orgán veřejné správy? Tam asi největší problém činí právě to, co už i tady vlastně zaznělo, podniky typu ČES, letiště. Tady zase mám příklad od Soudního dvora, který řešil, jestli vodárenská společnost je povinným subjektem. A je zajímavé, jak jsem tady poslouchala, jak to řešila naše judikatura, že řešila, kolik procent stát jakoby má v tom podniku, tak tady ten Soudní dvůr vlastně přinesl odlišná kritéria. Ten se zabýval tím, jestli vnitrostátní právo tomu subjektu dává nějaká výjimečná oprávnění v těch soukromoprávních vztazích. A také to, jestli ten subjekt se může sám zrušit, nebo jestli ho může zrušit pouze stát. Dále další kritérium, jestli ten podnik může sám svobodně určovat způsob poskytování svých služeb, anebo jestli to určuje stát prostřednictvím nějakého nadřízeného orgánu. A vlastně došlo k tomu, že pokud nemůže samostatně a volně určovat způsob poskytování svých služeb, že to je povinný subjekt. Ovšem na druhou stranu tady zdůraznil, že je to povinný subjekt ještě neznamená, že všechny informace o životním prostředí, které drží, musí poskytnout, ale pouze ty, které souvisí s těmi poskytovanými veřejnými službami. A to, co je tam úplně na závěr, je zase jakoby zdůraznění toho základního principu, že v pochybnostech informace mají být poskytnuty. To je jakoby princip, který v pochybnostech ve prospěch toho žadatele. Takže zase slyšíme jakoby to též. Důvody pro odepření, zase asi neustálý problém, protože se snaží subjekty využívat více, tedy nebo i v případech, kdy to není na místě. Tak tady mám příklady zase pro změnu od Výboru pro kontrolu dodržování Aarhuské úmluvy, co je nedokončený materiál, protože orgány by asi rádi tvrdili, že není to hotové, takže nemůžeme poskytnout. Takže tady šlo o nějaké údaje o znečištění ovzduší, které byly ale ještě nespracované. A na to se tedy ten orgán odvolával. Výbor řekl, úřad to měl poskytnout, ale měl k tomu dodat tedy pozor, kde on dosud nezpracované údaje.
Potom slovo nedokončený určitě nemá znamenat, že orgán má jakoby plánuje třeba v průběhu dalších několika let na tom pracovat, tak to nepostihne, to určitě ne. Takže aktivně pracovat na tom dokumentu znamená v nějakém rozumném časovém rámci a nevadí, že nejde ještě o konečnou verzi. Takže zase pravidlo zní v zásadě poskytnout i materiál, který není ještě konečná verze, a i když rozhodnutí ještě nebylo vydáno. Potom častá snaha je odvolávat se na autorské právo, duševní vlastnictví a podobně, že tedy se to využívá jako vlastně záminka k tomu neposkytnout. Tady asi takový velmi křiklavý případ, Rumunsko tvrdilo, že studie EIA je chráněná duševního vlastnictví, že tedy poskytnuta být jako nebude, takže tady samozřejmě výbor konstatoval takovým způsobem, v žádném případě se postupovat nedá. Poslední ta oblast, která tady je zmíněna, co je přiměřená úhrada, protože Aarhuská úmluva tedy stejně jako český zákon má možnost tedy stanovit, že žadatel o informaci bude něco platit za poskytnutí té informace. Tady vlastně to je kompilace jakoby ze tří různých rozhodnutí, jak výboru, tak soudního dvora, ale jsou tam vždycky nějaká pravidla a další, která lze proužít, co je přiměřená úhrada. Takže nelze účtovat plnou výši nákladů tomu žadateli. V zásadě je nutné omezit účtované náklady na materiálové náklady a vhodné je vyjádřit je už předem tedy cenou za jednotku. Ovšem, tady zase, i když je to vyjádřeno cenou za jednotku, tak je ještě potřeba, aby to bylo přiměřené, takže v tom španělském případě, pokud si úřad účtoval 2,15 euro a okolo tedy nějaké kopírovací služby 0,03, tak to bylo nepřiměřené. V dalším případě soud upozornil, že vedení databáze nemůže být účtováno ani jako část nákladu tomu žadateli. Ale naopak lze započítat čas zaměstnanců, který věnují vyhledání informace a jejímu zpracování do požadovaného formátu. Velmi zajímavá je potom ta judikatura ohledně toho, co je přiměřená celková výše do té úhrady, protože tam vlastně se má kombinovat objektivní a subjektivní kritérium. Objektivní vlastně je dáno tím obecným zájmem na ochraně životního prostředí, ale to subjektivní vlastně se tam má hodnotit individuální situace žadatele, což teda mi přijde poměrně asi jako náročný úkol. Ale celkově ten výsledek musí být tak, aby tedy ta výše poplatku neměla odrazující účinek a aby neomezovala přístup k informacím. V zásadě tedy hlavní poselství toho mého příspěvku bylo, že je důležité vnímat českou právní úpravu jako součást něčeho, co je nad ní. A je tedy pravda, že zákon 123 vlastně transponuje jak Aarhuskou úmluvu, tak směrnici, ale to je jenom jedna část. Je potřeba se u toho nezastavit, ale vlastně sledovat i tu rozhodovací praxi těch orgánů, které k tomu mají co říci. A vlastně pomocí nich je možné dobrat se u nás správného výkladu. A ta judikatura je určitým budíkem, které by mělo sloužit i našim orgánům a našim soudům v tom, jak má být tedy interpretována povinnost poskytovat informace. Tak, to je všechno.